chystám, budu používat tenhle ten nástroj, protože jsem trochu disponovaný, když asi byste mě normálně nějaký čet slyšeli. Moje jméno je Jiří Selný z Rakojů v nadaci Rozy v Luxemburkově, vznikající pražské kanceláři. Nadace tuto konferenci tvořila, ale jejím organizátorem je Ekumenická akademie a její program Škola Alternativ, který dlouhodobě se zabývá aktuálními otázkami politiky a společnosti a alternativ, pozitivních alternativ. Protože jsem se podílel i na přípravě téhle konference spolu s Honzou Majíčkem, který tam někde je, a s dalšími kolegyněmi a kolegy z Ekumenické akademie, kde jsem dřív pracoval, tak vám řeknu pár slov na úvod, proč tuhle akci pořádáme a co si od ní slibujeme. Samozřejmě ten zjevný důvod je, že je výročí říjnové revoluce, a ten hlavní důvod je, proč připomínat takováhle výročí, protože říjnová revoluce byla epochální událost, proměnila svět, a takovéhle události vlastně nejsou nikdy v dějinách vyřízené. Vždycky se k ním nějakým způsobem vztahujeme, hledáme jejich příčiny, proč k ním došlo, hledáme, proč ty dopady pravidelně neodpovídají těm nadějím, které ty velké revoluce přináší, a hledáme tam poučení pro zápasy, které vedeme v dnešní době. Obvykle se setkáváme s tím, že se jaksi kalkulují na jedné straně ty velké naděje, utopie, iluze, a na druhé straně ta zklamání, oběti, katastrofy, které s takovými dějinnými událostmi jsou spojovány. To samozřejmě je i hlavní tón té obecné debaty, té mainstreamové debaty. Pro nás, myslím si, kteří z části se vnímáme, nebo určitě dost z nás, jakoby dědicové i těch emancipačních myšlenek, které revoluce přináší, je to spíš otázka, co z těch nadějí zbylo, které jsou nosné dnes, a jak se vyvarovat těch tragických omylů a chyb, které tohle hnutí přineslo. Zároveň jsme si určitě vědomi toho, že revoluce není puč, to znamená, že revoluce není něco, co lze udělat, ale že je to opravdu hluboká proměna společnosti, která odpovídá na rozpory, které ta daná společnost má, a snaží se je vyřešit, když nejsou jiné cesty k překonání těch rozporů. A samozřejmě ty rozpory, tam jde především o útlak a nespravedlnost ve společnosti. Zvlášť mě oslovuje jeden citát Walthera Benjamina, který v situaci nástupu fašismu v Německu řekl, že na pozadí každého fašistického hnutí je nezdařená revoluce. To znamená, že tam, kde se nepodaří, ať už násilným nebo nenásilným způsobem překonávat rozpory, které ve společnosti jsou, tak tam se snaží ta vedoucí síla nebo ta vládnoucí síla společnosti udržet ty rozpory formou strukturálního nebo otevřeného násilí. Samozřejmě nabízí se otázka, jestli jsme v takové situaci dnes, některé známky tomu napovídají. Lze se poučit, nejde tady tolik v tomhle našem setkání, jak z toho programu vyplývá, ani tak o otázku té revoluční formy, která se nejeví jako, že by byla na pořadu dne,
ale co z obsahů té revoluční změny je dnes aktuální a v jaké formě se vedou zápasy o prosazení větší spravedlnosti, větší emancipace. K tomu dneska samozřejmě asi patří i téma udržitelnosti vůbec života na planetě. Zajímavé otázky, které budeme hledat i v tom prvním panelu, jsou velmi diskutovaná, proč revoluce právě v Rusku, proč ne v tom centru, proč na periferii. Zase i dnes některé zajímavé procesy se objevují spíš na periferii než v centru, co to znamená. Otázka, jakým způsobem se ty procesy dotkly toho našeho kulturního okruhu. Já jsem velmi rád, že tady máme kolegy ze Slovenska. V tom prvním panelu to bude otázka Slovenské republiky rad, jako reakce na to revoluční pnutí té doby. A protože revoluce, skutečná revoluce, proměňuje celou společnost, všechny oblasti, tak jsme zvolili i téma umění a kultury. Na jedné straně jako výrazu těch revolučních snah, ale na druhé straně je to vždycky i nástroj pro měny té společnosti. Tak to je obrys toho, té naší první části. Začneme s příspěvkem Veroniky Sušové-Salminen, která podobně jako Vladimír Iljič přijela k nám z Finska. Historička, žurnalistka, znáte z argumentů a z mnoha dalších příležitostí, a ta nám bude mluvit právě o té otázce revoluce na periferii, proč právě Rusko. Pak nás čeká příspěvek Martina Vrby ze Združení pro levicovou teorii, který je akademik, který se zabývá teorií umění, a ten bude právě mluvit o tom sovětském umění, kultuře 20. let. A v závěru toho prvního bloku Matěj Pinter, žurnalista ze Slovenska, který psal pro Pole blog právě o slovenské literatuře. Prosím, předávám slovo. Tož. Já myslím, že se zdržím mikrofonu, že já potřebuji více. Ne, to by byla i vyspozitelná, že se mi nelíbí. Takže děkuji Jiřímu za pozvání a za úvod. A jak možná víte, já jsem vzděláním komparativní historik, takže jsem ten příspěvek pojela v tom stylu, to znamená, že to bude více zobecnící, nebudu zabírat do odhledných detailů. To znamená, že samozřejmě budu mít ve zkratce, trošku omezit některé nuance, že to říkám předem, že něco nemusí vyznět úplně přesně, nebo prostě nechci za 30 minut jít do nějakých velkých detailů. Ale položila jsem si tady otázku, na kterou vlastně hledají odpovědi historici a sociologové, nebo historičtí sociologové, filozofové, teoretici už dlouhou dobu. Proč vlastně ta první socialistická emancipační revoluce vznikla na okraji toho, co můžeme nazvat okraji toho světového systému, na okraji, řekněme, západního kapitalismu. Proč se to nestalo v centru? A proč se to, co to vlastně znamenalo následně, protože to mělo své určité důsledky. Já, jak možná víte, tak já ruskou společnost nebo Rusko vlastně nepovažuji za západoevropskou společnost. Není to společnost, která prošla západoevropskou zkušeností. Prosím, to neberte tak, že bych chtěla nějak eurocentricky to pojímat a tvrdit, že bylo zaostalé, nebo že by bylo primitivnější, nebo by bylo horší než západní, než západ. Prostě ta zkušenost ruská je jiná. A myslím si, že ta první lekce z té revoluce, kterou se tam můžeme naučit, je, že určité myšlenky, které se nám zdají být univerzální, se dostávají do konkrétních kulturních, historických, sociálních kontextů a v nich se proměňují. Když si uvědomíme, že dvě první takzvané Great Revolutions, jak to nazývají historičtí sociologové, například Charles Tilly,
Ty obě dvě, anglická revoluce v 17. století a francouzská revoluce v 18. století, obě dvě můžete označit jako buržoázní de facto, přesto to byly revoluce, které skutečně ty země proměnily. Obě dvě mimochodem skončily královraždami, podobně jako ta ruská. Tak obě dvě se týkaly centra. Obě dvě se proběhly prostě v době a v místech, kde v té době se akumulovalo nejvíce toho bohatství, kapitálu. Byly to země, které byly v centru koloniálního objevování světa, byly to země, které měly výsadní postavení. Rusko v takové situaci nikdy nebylo. Je to možná jeho prokletí, protože Rusko vždycky v té situaci chce být, jak víme. Rusko si v 18. století prošlo jinou formou revoluce, v uvozovkách revoluce. Revolucí shora, kterou provedl Petr I. Veliký, s nápadem Rusko otevřít Evropě, otevřít světu, vyrubat to okno do té Evropy, jak to nazval později Puškin, a europeizovat radikálním způsobem ruské elity. To se týkalo především elit, co netýkalo celé ruské společnosti. A cílem toho otevření tomu světu, přijímání těch podnětů ze západu, byla především konkurence a snaha to Rusko integrovat do toho systému, který především formovaly ty velmoci prvního řádu, jako byla Francie, Velká Británie, Nizozemsko a další, a zvítězit v té konkurenci, dostat se vlastně do toho centra, jakoby, což se jim samozřejmě nepovedlo, protože víme, že už samotný ten akt toho podřízení se, toho přijetí, té adaptace, proto Rusko mělo své konkrétní důsledky. Byla to tedy revoluce zhora v uvozovkách, byla to vědomá modernizace, strategicky založená. Byla to modernizační vlna, která se snažila nějakým způsobem změnit ruskou společnost zhora a zároveň v té společnosti vytvořila velice doposud de facto platné propasti. Někteří současní teoretici, kteří se inspirují v postkoloniálním myšlení, mluví o tom, že Rusko jako impérium, jako říše, vytvořil zásadní rozpor uvnitř sebe mezi tou městskou elitou a potom obrovskou masou rolníků, kteří žili jakoby v úplně jiném světě. Dokonce se proto používá metafora oholeného muže a neoholeného muže, protože dlouho do 19. století, ještě v době, kdy se rušilo nevolnictví, byl zásadní sociální hranice vytvořená v Rusku to, kdo měl dlouhý vous a kdo byl oholený. No, to byla zásadní vlastně rozdíl mezi, která v té společnosti vlastně vznikla. Tohle to neříkám bezdůvodně, protože za chvilku zjistíme, že v rámci revoluce, bolševické revoluce, vznikl v tom revolučním tvasu obrovský vlastně konflikt mezi městem a venkovem, který se potom přelil do občanské války. A tady vlastně autoři, kteří o tomhle tom mluví, vlastně ukazují na to, že to je něco, co vzniklo v rámci toho pozápadnění Ruska a co vlastně ty bolševici, kteří byli de facto západníci, pokračovali později. Jak víme, Rusko těsně před tou revolucí bylo považováno paradoxně za velice stabilní společnost. Byla to společnost, která se celkově směřovala konzervativně. Byla to velmoc, která se vymezovala velice konzervativně po celé 19. století. Byla to společnost, která, i když se proměňovala potichonku, byla stále uzavřená v slupce stavovské společnosti a caristického korporativismu, můžeme to nazvat, který fungoval od 17. století zhruba do toho začátku 19. století, od té doby se začal víceméně potichonku proměňovat, což bohužel těm elitám nahoře nedocházelo. Když se podíváte na základní statistiku a uvažujete tady o tom, co byly ty základní sociální skupiny, které později tedy zasáhly do toho revolučního klasu, tak ruská společnost vlastně ani neměla obrovskou většinu dělníků. Ruská společnost měla většinu vlastně rolníků, kteří žili na venkově, velice často tíhli pořád k velice konzervativnímu nábožensky postavenému vidění světa. A jak víme, pokusy národníků o to nějakým způsobem ty masy těch rolníků zapojit politicky, modernizovat, emancipovat je politicky, byly rychle zklamány, protože národníci byli intelektuálové, kteří si o tom venkově měli své mýtické konkrétní představy a
Tohle to se jim prostě zdálo jako možnost, ale ukázalo se, že to jsou spíš sny na papíře než realita. V roce 1897 my totiž máme jenom vlastně jednu první skutečnou statistiku, kterou vlastně ten celský stát udělal až v roce 1897, tak zjišťujeme, že ze 128 milionů ruské říše bylo ani ne 10% dělníků různého druhu. Tam se započítávali jak dělníci měští, to znamená v nejrůznějších továrnách, tak služebnictvo, započítávali se tam také dělníci zemědělští a nádeníci a podobně. Důležité je si uvědomit, a to myslím si, že bylo pro ten carský režim jedním z těch velkých problémů, že oficiálně žádná dělnická třída neexistovala. Oficiálně existovaly jenom stavy v Rusku do té doby. To byla pořád stavovská společnost. Tradiční, víte, že stav a třída se od sebe liší, že ty stavy mají jiný status a že tam vlastně hraje roli dědičnost, privilegium, mnohem nižší mobilita a další prvky. Co ovšem Rusko muselo dělat, i přes všechny tyhle ty představy, které de facto ta carská konzervativní vláda měla, muselo modernizovat. Ten hlavní modernizační drive, respektive velmocenský drive, Rusko už nemělo. Jak víme, Rusko expandovalo mezi roky 1755 zhruba, díky relativně modernímu způsobu vedení války, to se málo ví, ale Petr Veliký s tou reformou vlastně zavedl podle některých historiků první lidovou armádu vůbec v Evropě. To byla rekrutů armáda, byla to nevolnická armáda, ale když jste všli do armády, tak jste vlastně se stali svobodnými na tu dobu a ta armáda měla poměrně velký výkon. Na tom oni postavili vlastně tu svoji moc. Ovšem, na začátku, v polovině 19. století začalo Rusko pokulhávat. Tenhle model už nestačil, protože, jak víte, válečné technologie a další věci byly postaveny na něčem jiném, než jenom na nevolnících nebo na síle toho mužstva, ale na technologii. Rusko muselo modernizovat. Odsud vznikal ten první konflikt, který vlastně vedl k té revoluci. Konzervativní režim, který chtěl udržovat společnost ve stavovském řádu, který stále se spoléhal na náboženské argumenty, ale modernizující se společnost, která se musela modernizovat, aby byla schopna konkurovat v rámci toho moderního světového systému nebo vlastně v rámci těch starých a nových velmocí, které se mezi sebou drali. Takže ten carský režim chtěl mít apolitickou masu, vytvářel vlastně dělníky, ale nechtěl jim mít žádná práva. Podobně jako nakonec i buržoazy, protože tam to bylo jako i samo o sobě to bylo problematické. Protože ten carský režim si myslel, že to udrží v té rovině, jako to bylo vždycky, obracel se k tradici, zatímco ta společnost se rapidně měnila. Je krásná knížka od ruského historického sociologa Borise Mironova, která se věnuje sociálním dějinám vlastně celého Ruska od 17. století až do toho roku 1918 nebo 17 zhruba. Tam krásně vidíte, jak se vlastně demograficky ta společnost proměňovala, jak se měnil i venkov, jak se měnily vlastně i střední, jak vznikala střední třída, jakým způsobem se formovalo dělnictvo. Možná taky je známo, že Rusko bylo specifické tím, že Marxův kapitál se tam stal bestsellerem. V takovéhle společnosti, kde převládali vlastně rolníci, kde dělníci byli víceméně stále poměrně, jako neměli ani odbory, neměli skoro žádná práva, až do roku 1882 tam k žádným vlastně posunům v tom nedocházelo. Tak Marxův kapitál se stal bestsellerem, měl myslím, že bylo to 500 vydání, všech 500 vydání se v roce 1872 okamžitě rozebralo, byl to prostě bestseller, hit, cenzura se potom lámala hlavu, jak je možný, že cenzura to pustila. A ještě zajímavější je, že ten Marxův kapitál se stal vlastně prodával ještě předtím, než vůbec byla kdy vydána celá Bible v ruštině. Protože pravoslaví, jak víte, se tak tolik o Bibli neopírá, jak třeba protestantismus, takže to nikdy nebylo potřeba. Takže Marxův kapitál vlastně předběhl tu Bibli, která byla vydána o trošku později. Protože samozřejmě ta společnost kvasla ze spoda, jak víme,
nebo jak je zřejmé z toho, z těch snah cárismu neustále nějakým způsobem sešněrovávat tu společnost. Já teďka nechci zabíhat do určitých jako současnosti a říct, že vlastně Putin trošičku má ten stejný problém, i když má tam trošku reflexy toho, ale jsou tam takové náběhy toho strachu jako před tou revolucí a zároveň snahy konzervovat. Co byly ty bezprostřední další spouštěče? Říkala jsem konkurence, pozápadnění, okrajová pozice, růst dělnictva, modernizace, která šla, vlastně byla braná strategicky a nebrala se jako politická záležitost. Ten celský režim nebyl schopen vlastně nějakým způsobem sešrotovat nebo prostě se snažit pracovat s těmi důsledky. Nebo zrušení nevolnictví samozřejmě v roce 1861, které bylo mimochodem zase reakcí na vnitřní krizi carismu a na porážku. To byla samozřejmě další příčina, protože to vedlo k mobilitě vyšší a k určitým změnám vlastně té ruské společnosti. Ovšem mnohem významnější bych říkala, že byl rok 1891, to říká vlastně, můžete si to přečíst krásně v knížce Orlanda Fikese, anglického historika, který tam, myslím si, velice dobře popisuje ten zlomový rok 1891, kdy vypukl hladomor v Rusku. Jeden z dalších hladomorů, a kdy se zase, jak jsem říkala na začátku, otevřely ty rány mezi Ruskem, řekněme západním, městským Ruskem, tím europeizovaným Ruskem a tím vousatým Ruskem, mezi těmi nevolníky nebo zemědělci. A zároveň se ukázalo plně už, že carismus není schopen tyhle ty problémy řešit. Ten rok 1891, tam pomřeli opravdu hrozně moc lidí. Bylo to vlastně otázka především evropského Ruska, které bylo mimochodem hrozně přelidněno za Rusky, protože tam zase Rusko je hrozně asymetrická země, co se týká zeměpisu. Že oni byli vlastně, ještě navíc to bylo prostě v těch oblastech toho jižního Ruska, středního Ruska, evropského Ruska, Ukrajiny a tak dále. A ten carský režim prostě si s tím hladomorem nedokázal pomoct a musel povolat ne dělníky, ty samozřejmě s těma těm neměli tak nic společného, ale musel povolat pomoci občanskou společnost vznikající. A ta občanská společnost tehdy vstoupila vlastně do toho prostoru a politizovala se díky tomu hladomoru, protože pomoc, charita a další tyhle ty aktivity. A zároveň to byla vlastně první otevřená kritika toho carského režimu. Pak nastoupil Mikuláš II., který bohužel neměl vůbec dispozice na to být teda carem. A jak víte, dovedlo vlastně Rusko k první počátku skutečně revolučního cyklu, které se mu do té doby vyhýbaly. Rusko se koukalo na rok 1848 z pozice četníka Evropy. Rusko se dívalo na francouzskou revoluci s hrůzou a vlastně intervenovalo, ale žádná skutečná revoluce se ho do té doby netýkala. Většinou to byly takzvané bunty, to typicky ruské slovo po povstání, anebo teda palácové převraty. To byly ty změny, které Rusko vlastně znalo. V roce 1905 byla první revoluce a je to začátek revolučního cyklu. Byla to revoluce, která vlastně poprvé aktivizovala jak buržoazní část společnosti, která hledá emancipaci vůči carismu, tak dělnictvo, které bylo vysoce nespokojeno se svým postavením, protože početně rostlo a nemělo ani ty práva, které by měly tedy v západní Evropě, ani platy, ani práva a zákonodárství ruské obcházelo, vždycky ustoupilo trošičku, ale vlastně na ty dělníky se víceméně nedbalo tehdy. Bylo to skutečně jako problém. Zase věřili, že to nějakým způsobem utlumí zřejmě nějakou tu náboženskou argumentací a to se nakonec vymstilo samozřejmě. Pro někoho to bylo jako pro německého historika Kapellera, ten rok 1905, taky jaro národu. A konečně poslední teda tou ranou a tím důvodem, proč vznikla revoluce v Rusku, samozřejmě bylo rok 1914 a vznik imperialistické války mezi světovými velmocemi, které se Rusko účastnilo a která byla vlastně první moderní válkou tím strašlivým týlovým zatížením, která vlastně byla technologicky náročná a během prvních pár let, těch dvou let, víceméně Rusko stalo milion životů. A jak víte, tak ten carský režim to nezvládl samozřejmě týlově. Takže ta týlová situace byla vlastně tím posledním kvasem, to bylo vlastně katalyzátorem, protože nebylo ani jídlo ve městech potom, nakonec, jak víme, zásobování
krachovalo a ruská armáda samozřejmě nedařilo se jí dobře, prohrávala. V druhé části teďka rychle už jenom bych shrnula, tohle byly ten širší makropohled na ruskou společnost. Teďka bych jenom charakterizovala tu vlastní revoluci a došla k nějakému stručnému závěru. Já bych tu vlastně revoluci ruskou nazvala sedmero revolucí. Bylo to sedm revolucí v jedné revoluci. Ta první, tak to bylo samozřejmě to, co jsem vlastně, na co jsem se snažila vás naladit na začátku, že to byl určitý systémový přeryv nebo přelom. Byl to pokus o to vytvořit alternativní systém, který by vystoupil z toho systému, který teda v marxistické teorii se nazývá kapitalismus, a který tady by konkuroval a nakonec by samozřejmě teoreticky zvítězil a mohl by ten kapitalismus s konečnou platností zničit. Byla to tedy ta dynamika pozdější kapitalismus versus socialismus. To mám víc času, protože Martin musel odejít, takže... Jo, dobře. Takže mám víc času, dobře. Takže následně, to byl ten první bod. Druhá revoluce v revoluci, bylo to samozřejmě masové revoluční hnutí, hned tří složek té populace, které jsem se teda snažila, tady jako jednu jsem nepopsala ještě, nebo jsem se ji nevěnovala, ale těch tří složek z dola, když je budeme brát. Byli to samozřejmě rolníci, kteří chtěli půdu v této době už, protože jako všude po válce nebo v době války a později, následně potom třeba v Latinské Americe je to velice silná tendence, otázka přerozdělování nerovnoměrně rozděleného pozemkového vlastnictví. Zase můžu odkazat na knihu Borise Mironova, dá se to stáhnout mimochodem na internetu, v ruštině, pokud zvládáte ruštinu, tak ten krásně tam ukazuje vlastně, jaká byla ta struktura toho vlastnictví, kdo měl nejvíc půdy a samozřejmě nejvíc půdy měla pozemková aristokracie, úplně podobně jako v Rakousku, Uhersku samozřejmě. Takže ten požadavek té půdy, přerozdělení půdy, to byl první. Ten druhý požadavek z dola byl samozřejmě vojáci, což de facto byli samozřejmě nevolníci vlastně v uniformách, ale rolníci v uniformách většinou a dělníci samozřejmě, tak ti chtěli mír. To bylo samozřejmě úplně jasný požadavek. Mír, skončit tu válku, která k ničemu nevedla, která jenom vlastně brala životy, ničila a nedávala těm lidem vůbec smysl. A třetí samozřejmě byl otázka dělnická. Dělníci bojovali za svoje práva, za emancipaci, za svoje sociální práva a za vyšší ochranu, kterou, jak jsem naznačila, ten carský režim nedával. A na pozadí zase tady vidíte, jak už jsem naznačila, znovu ten konflikt město-vesnice, který se později přel do občanské války a později mimochodem byl součástí Stalinova teroru, protože, jak víte, tak kolektivizace a vůbec to, jakým způsobem se bolševici zatočili s ruskou vesnicí, zase odkazuju na toho Petra Velikého, na ty fousaté a nefousaté, na to rozdělení toho Ruska tragické, ke kterému došlo. A mimochodem, jenom teda z hlediska zase toho, z těch závislostí a toho světového systému a pokusu se od něj odpadnout, Rusko-bolševické potřebovalo peníze na to, aby mohlo modernizovat, industrializovat a ty peníze získávalo rekvírováním obilí od rolníků, odkud vznikly hladomory. A to zboží potom šlo na světové trhy. Černé moře, Bia Černé moře. Takže to bylo zase spolu závislé. Třetí revoluce v revoluci. Demokratická revoluce. Součást, jak víte, tak první revoluční cyklus začal 1905, pak byla březnová revoluce, můžeme ji nazvat buržoazně demokratická revoluce, až potom přišla ta bolševická revoluce v říjnu 1917. Takže tato součást revoluce byla samozřejmě spojená s otázkou politické modernizace, když to nazveme jako odborně, s otázkou reprezentace, kdo reprezentuje koho, kdo reprezentuje buržoazii, otázkou toho, do jaké míry má být Rusko konstituční monarchií a má se tedy proměňovat směrem k těm západoevropským vzorům, kteří například kadeti a další politické strany v Rusku, buržoazní de facto politické strany prosazovaly. A samozřejmě otázka lidové reprezentace byla další. A politické odpovědnosti, protože, jak víte, car svatý, polosvatý na pědestálu žádnou politickou odpovědnost neměl.
Čtvrtá revoluce v revoluci, a to myslím si, že je zajímavé i z dnešního hlediska, protože ten pojem se opakuje a slyšíme ho dnes pořád a slyšíme ho jako hanlivě, i jako pokus o pochopení toho, co se děje, byla populistická, že ta revoluce byla populistická. Rusko má velice jako známou tradici, že populismu v 19. století, národnické hnutí, to byly populisté, to byl populismus. A byla to tedy, ta revoluce měla určitě populistický rozměr, kde proti sobě stál establishment, řekněme teda jako blok toho carismu, když to bez nuancí budu brát, a ta kontraelita, částečně inteligencia, takzvaná, částečně tedy potom už ty dělníci nebo ty dělnicko-rolnické sověty, které se aktivizovaly během války. Takže ten populistický rozměr měl určitě obrovský význam, si myslím. A zároveň ještě bych tady se dotkal toho, že bolševická revoluce a vůbec bolševici byli de facto západníci. Jo? To byli lidé, kteří viděli, které vlastně víceméně se orientovali na západ a hlásili se k tradicím, řekněme, marxistické interpretaci osvícenství a osvícenské modernity. Byli to modernisté, byli to lidi, kteří věřili v pokrok, byli to lidé, kteří vlastně chtěli vytvořit moderní ruskou socialistickou společnost jako určitou verzi. Pát vod, a to tady už narážíme na určité kontradikce, bych řekla, bylo, že podobně jako v roce 1905, i ta ruská revoluce březnová a po ní ta dynamika se ještě zvětšila, měla národní osvobozenecký charakter. Byla spojená s rozpadem multinacionálního státu, byla spojená s tím, že se carské Rusko začalo fragmentovat a že jednotlivé tzv. Ukrajiny, jak to nazývali, to znamená ty etnicky odlišné, historicky často odlišné součásti ruské říše, se chtěli emancipovat a chtěli od toho Ruska odejít a chtěli si vybrat vlastní, jak víte, osud. A tam máte několik příkladů, jakým způsobem k tomu došlo. Specifický je Finsko, které samo se vlastně potom potýkalo s občanskou válkou. Další příklad je Polsko a samozřejmě Pobaltí. A trošku jinak to bylo potom na jihu, za Kavkazem a samozřejmě ve střední Asii. Ale byla, jak víte, bolševici například uznali, v prosinci 1917, tak ve Finsku budeme mít velké výročí, 100 let nezávislosti, tak bolševici podporovali vlastně tu myšlenku národně osvobozeneckou. Finsko bylo uznáno jako nezávislý stát, ale když to chtěla Ukrajina, tak už to nešlo. A když Ukrajina začala se vlastně snažit emancipovat, i když velice složitě, a byl tam ten německý faktor a velmocenská politika, která to hraje roli, tak bolševici odpověděli, víte jak, protože bychom se neměli divit, co se teďka děje vlastně s Ruskem a Ukrajinou. Odpověď byla vznik národního bolševismu a vlastně integrace do tohohle toho levičáckého marxistického diskurzu velkoruského nacionalismu. Znovu. Jakože prostě my jsme ten jeden národ, znáte to, že vlastně Bělorusové, Ukrajinci a Rusové jsou jeden národ a nemají být nikdy odděleni a prostě tak to jako dějiny chtěli a podobně. Tak oni vlastně se obrátili zpátky k tomu velkoruskému nacionalismu, aby udrželi Ukrajinu vlastně v tom svém orbitu a zároveň vsadili na ten reakční de facto diskurs. To se nám zase ukazuje. Oni mimochodem bolševici byli velice jako pragmatičtí, Lenin sám byl pragmatik, ukázal to v Brest-Litevsku velice dobře, takže zase se tomu nemusíme divit. Oni vlastně přijali tu moc i díky tomu, že je ta teorie až tak nezajímala, že napřed bylo potřeba vykonat tu práci a pak až teda tu teorii a pak tu teorii vlastně se snažili narvat na tu realitu, jako de facto, z čeho vznikaly takové ty myšlenky jako socialismus v jedné zemi, permanentní revoluce naopak a podobně. Takže ten národní osvobozující je zajímavé, protože zároveň se to hnutí celkově vhlásilo k internacionalismu, a k marxistickému výkladu, jak víme, takže vlastně se to taky trošku jakoby popíralo. A zároveň ale byli velice aktivní ve 20. letech, na začátku 20. let v dekolonizaci, podporování dekolonizace, jakožto prostě protipólu vůči západní nadvládě. V Baku byl kongres, jo, a bylo tam skutečně jako podpora téhle dekolonizační hnutí v takzvaném, jak se to později nazývá, třetí svět. Takže to byl takový paradox, že těch paradoxů je samozřejmě víc, ale to byl skutečně paradox. Tak to byla vlastně šestá revoluce, ta internacionalistická revoluce. Tady bych možná jenom stručně naznačila
co se vlastně s tou internacionalistickou myšlenkou později stalo, nebo po té revoluci stalo, jak vlastně mutovala a stala se vlastně součástí toho, co bych nazvala možná jako sekularizovaný ruský mesianismus, kdy vlastně místo nějaké té panslavistické univerzalistické myšlenky impéria, oni vlastně přijali myšlenku, že vyváží revoluci a osvobodí vlastně celý svět a vlastně spasejí ten celý svět. Takže to se taky trošku přetransformovalo, bohužel potom později do podoby něco, co bych nazvala sovětský imperialismus možná. No a za sedmé, samozřejmě velice logicky, revoluce uvnitř revoluce. Protože, jak jsem řekla, první v tom revolučním cyklu byla březnová revoluce, předehrou pro bolševickou revoluci. Řada odborníků o té bolševické revoluci vlastně mluví jako důsledek kolapsu toho pokusu buržoazně demokratického Ruska udržet vlastně válku na jednu stranu vchodu, protože prostě měli závazky ke spojencům a nechtěli z té války odejít, což je nakonec dohnalo. A zároveň někteří mluví o tom, že prostě de facto ta moc se válala na ulici. A bolševici byli prostě nejvíc radikální a nejvíc schopní tu moc v tu chvíli jakoby vzít a převzít. Když chcete potom chronologicky, jak ty události šly za sebou, tak jsou tam jako docela překvapení, že skutečně, jak Jiří řekl, nebylo to půjč, nebylo to nic připraveného, bylo to prostě dynamika, která se dělá a sami ty aktéři se té dynamiky jako lekali. Například, když poprvé přišli před sídlo bolševiků masa dělníků, to bylo někdy na jaře 1917, tak si pamatuju, že teda, co se píše v literatuře, je, že Lenin nebyl schopen jim nic říct. Byl z toho tak vyšokovaný, že by měl tam mluvit, že nebyl schopen nic říkat. Pak se jako do té roli vrátil, protože ho to tak strašně překvapilo. Skutečně revoluce není něco, co se dá naplánovat a potom ten kvas už potom jde i mimo kontrolu de facto. Nebo je pravda, že jako, podobně jako francouzská revoluce, i když nebyla to buržoazní revoluce, v Rusku přelila se do občanské války, jak víme, do vnitřního konfliktu, který jedni samozřejmě charakterizují jako ten známý rudí proti bílým, to znamená to bílé Rusko starého režimu proti tomu novému bolševickému Rusku. A někteří, jako třeba Boris Kagarlický, ruský zase historik a sociolog, tak ten to vidí mnohem více zase s odkazem na konflikt mezi městem a vesnicí, která byla jedním z těch dimenzí té občanské války. A já myslím, že už jsem mluvila dost dlouho a že budu muset přijít k nějakému určitému shrnutí. Skutečně o tom by se mohl muset udělat přednáškový cyklus, že jsem spoustu věcí musela prostě vynechat. Jak víme, na jednu stranu tu byla tedy ta revoluční dynamika emancipační, která skutečně vzbudila nejen v Rusku, ale v řadě celosvětově mnoho nadějí. Na druhou stranu víme, že ten pozdější vývoj vzal spoustu nadějí a stál skutečně spoustu životů. Na jednu stranu tedy revoluce vedla k nejrůznějším sociálním experimentům v Rusku, k pokusům vytvořit nové sociální instituce, potlačit tradice. Na druhou stranu, jak víme, postupně měla tendenci k represím, k institucionalizaci násilí. To si myslím, že to byl hlavní negativní prvek. Institucionalizace násilí, které bohužel pro které se stará vlastně tou mašinou bolševická strana, nebo později teda ta komunistická strana. Bohužel se také revoluce ruská nedokázala odpoutat od ruských reálií, takže částečně podlehla tomu kulturnímu kontextu a zkušenostem, jako byla například, já třeba Rusko považuji za vysoce militarizovanou společnost už od, řekněme, 16. století. A ten militarismus bohužel se
Samozřejmě, že to bylo díky té válce, velké válce a samozřejmě díky občanské válce. A ten se bohužel přijel do toho režimu. A když se tedy z Ruska Sovětu stal sovětský režim, to je důležitá nuance, a bohužel teda ta vojenská konsolidace té společnosti hrála obrovskou roli pro negování těch emancipačních myšlenek, s kterými ta původně ta revoluce autenticky přišla. To, já si myslím, že to bylo autentické, ale bohužel se nám to přijelo do něčeho úplně jiného nebo prostě v rozporu s těmi původními ideály. Nemluvě o zkušenosti Gulagu, to já nazývám státní nevolnictví de facto. To bylo státní nevolnictví, které bylo samozřejmě legitimizováno modernizačně, pokrokově, bylo potřeba industrializovat, tak hold se poslali ty nekalé živly různého charakteru, že, do Gulagu a tím vlastně se snažili dohánět ten západ a vlastně posunout ten Sovětský svaz výš. To byla určitě další příklad těch selhání a nebo navazování na domácí tradice. Podobně jako mesianismus, o kterém jsem už mluvila, který se v ruském případě i v sovětském případě samozřejmě pojí s dlouhou velmocenskou tradicí, kterou bohužel ani ty bolševici, i když byli velice radikální, nedokázali překonat. A pocit obležení, který je pro Rusko typický a vychází z jeho společnosti. Pocit osamění, solitéru, který vycházel de facto ze skutečnosti, že dlouhá staletí byl jedinou samostatnou pravoslavnou zemí. A někteří ho mluví dokonce o Rusku jako ostrově, Rusko ostrov sám o sobě. Tak ta pocit toho solitéru, toho, že vlastně vede nějakou tu louč jako první a nikdo není kolem, tak to určitě se hrálo negativní roli na celkou tu dynamiku, porevoluční dynamiku sovětského režimu. Teď tady nechci popisovat, protože jak všichni víme, tak ten sovětský režim je různá stádia. Porevoluční konsolidace, stalinismus, válka a potom samozřejmě ta chruščovský pokus o obnovu a ten konec Brežněvovsko-Gorbačovský na poslední chvíli, který se nezdařil. Tak tomu bych tady teďka nevěnovala už pozornost. Takže celkově, když si to shrneme, tak můžeme vidět, jak dovezené myšlenky, které samozřejmě apelují vzhledem k tomu, že kapitalismus, jak víte, je univerzalizující mašina, která se snaží vytvářet všude stejné podmínky, aspoň tedy sociálně a ekonomicky, tak z hlediska kulturních odlišností, bohužel, se to často nedaří a kulturní odlišnosti, odlišné historické tradice a samozřejmě vlastní dynamika sociálně historická, která tam vzniká, prostě proměňuje ty významy myšlenek, které se tady snaží prosazovat do praxe. A já jsem tady si vybrala nakonec posunutý smysl, když potom čtete ten citát dál, tak samozřejmě to úplně až tak přesně nesedí, ale citát Karla Marxe z 18. Briméru, velice slavný citát, určitě ho všichni znáte, který mluví o tom, že lidé sami dělají své dějiny, ale nedělají tak, jak je napadne, za okolností, které si sami zvolili, nebo za okolností, jež byly před nimi, jež jsou bezprostředně dány a jež zdědili z minulosti. Tradice všech mrtvých pokolení tíží mozek živých jako můra. Tak to si myslím, že je taková trošku depresivnější závěr o teda výsledcích ruské revoluce. Nehledě na, jak jsem řekla, skutečně autentický emancipační náboj, který ta revoluce na začátku měla, respektive myšlenky, které se ta revoluce snažila prosadit do praxe. Tak děkuji za pozornost.